A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Hynek Čermák. Dobrý večer, Hynku. Když jste tady byl posledně, myslím, že jsme probírali vaši výstavu, ne? Asi jo, no. Jo. Fotíte ještě? Fotím, no. Fotím. Mě překvapuje, že fotíte tak dobře, to bych do vás neřekl. Já bych to do sebe taky neřekl a děkuju. No, ne, ale jako jsou lidi, kteří vypadají jako fotografové a vy patříte mezi lidi, co nevypadají jako fotografové. No, on je takový image, za který se dá schovat ten fotograf. No, ale přitom dobře fotíte, je to trošku takový... Je to jako, divný. Co ještě, kromě herectví, samozřejmě děláte dobře. Co ještě dělám dobře? No. Jsem fantastický otec, jo. Vynikající manžel. Jo. Vůbec tak jako člověk. Jako dobrý člověk. Vy jste dobrý člověk. Já se o to snažím každý den. Tak to jsme tady dva hned. Jsme tady dva. No. Děkuju. Tak prosím vás, koukal jsem, že vy jste se tom trošku teďko začal tak jako orientovaně pohybovat v rámci své profese, že jste se pustili do velkých sálů divadelních, že jo, že jste z Davidského si odskočil do Karlína. Jo, to je pravda. To je tedy veleskok. Že jo, no. To jako vám řeknu, speciálně z Davidského a speciálně do Karlína, to je skok skoků, no ten je, to je jako jenom prostorově. Má člověk pocit, že to je jiná profese, ne? Hele, já jsem, no, mě když Tonda Procházka tu roli nabít, jo, který to režíroval, ano. Tak jsem říkal, Tondo, to je přece blábol úplnej, to je jako nesmysl. To já nemůžu, to já už dávno neumím takovýhle věci. A pak jsem se tam šel podívat a teď jsem koukal na to jeviště, jak tam jezdí ty vlaky a padají parašuty. To je to krásný sál. No, je to obrovský, jde tam prostě 150 herců. Jsem říkal, no to prostě, a říkal jsem, že něco takhle šeptal, to nezvládnu, to je blbost. To je šílený. No, ale dobrý, ne? No, jsem tam, no. No. No, ale tak ono to patří. Si myslím, že to je správný, že herec to má zažít, když to jde tedy. Jo. To každej tu šanci nemá. Ale když může hrát malým i velkým, no. Ono je to jako dva světy. Je to tak a je hrozně zvláštní. Já po těch 12 letech v Davicích jsem vlez do toho Karlína a zjistil jsem, že v Karlíně jsou taky lidi, kteří chtějí dělat dobře svoji práci. No, no. Za každou cenu. No. Že jsou prostě pořád připravený a že taky toužej, aby ty diváci na ně koukali, aby se jim to líbilo. Tak jsem si řekl, aha, no to mě ono nenapadlo. To jako, no. No, no. Ono teda v Karlíně možná máte tak velkou šatnu, jako je Davidský divadlo, ne? Zhruba, ano, zhruba. Je to pravda, no. Ale zase malý divadlo má půvab, který nemůže mít velký, to má no, svůj. Jasně. A já právě proto, to byl jeden z důvodů, proč jsem tam šel, protože jsem si říkal, tak na Týdamu jsme se to učili, jako hrál jsem v Národním divadle, hrál jsem mockrát ve Zlíně, to je jaký velký prostor. Ano, to je velký, no. No. Tak jsem si říkal, no tak schválně, jestli schválně, to ještě dám. No, to dám. No. Ale já jsem si všiml, vy vlastně dneska tady máte takovou vzácnou pozici. Jo. Vy jste jeden z mála mužných herců. Aha. No. No většina českých herců vypadají, že jsou knihovníci, nebo jo. Že jsou jako jí měkčí. Jako. Jo, no ne, těch pevných typů je málo. No jo, jasně. Mužných takových, no, tak což je pro vás výhodný, bo to nějak vymřelo, nebo já nevím, co se no, stalo. Jak je to mrtvý, no, tak jsem jediný, kdo ucpává tu díru na trhu. No ale dobře jí ucpáváte, no ale jako mužně působíte a možná i mužně jste. S ohledem na tu vaši minulost bych typnul, že jo. No tak už je to takový jako pomalejší všecko, řekl bych. No dobře, ale ta šířka toho vašeho zážitku je trochu jiná, než je jako pravda, škola jeviště. No, to je pravda, no. Že jo? No, a karvačka byla, ne? Karvačka byla, no. Co? On ten herec musí trošku žít, aby měl no. Jako z čeho čerpat. Nemůžete no, být byl jenom v divadle a doma. Aby byl chlap trošku. Aby byl trošku chlap. Tak. A vy jste přece dělal nějaký ochranky, nebo co? Dělal jsem dlouho osobního strážce, dělal jsem vyhazovače, no, ale už je to fakt dál. No, ale v 90. 90. To byly nejkrásnější časy pro vyhazovače. Bylo to prvno. To jste vyhodili kochtěli, hele. To krásně, no. Je to fakt, no. Ta legislativa byla taková na vodě, takže jsme se dělali, co jsme chtěli. No přesně, no. A bralo se ta demokracie, co děláš, že tě vyhodil, no, no tak jasně, když tě no, tam kdo nechce. Se nám nelíbil, ten letěl a tečka. Tak letěl. No. A já měl kamaráda, ten doprovázel ty platby podvodný s těma chlapama, s těma kufříkama. No.
že stáli v pokoji, když oni si tam měnili, když si to tam počítali. No, jasně. Někde no. ve Varech, v hotelu si no, to tam no, počítali. To byly takový zvláštní úkoly, no. Ty tam postávali vedle. Pak se to hodilo do igelitek a jelo se zase jinám, no, že jo? No. No ale tak to se už nikdy nebude opakovat, to byla historická to už ne, doba. To už a vy jste dělal vyhazovače i jako a takový... A osobního strážce. A osobního, že jste chodil vedle, jo? Ano, no, no. Já jsem to dělal pro takovou agenturu, kterou jsme kdysi založili s kamarádem, i pro jiné agentury, no, tak jsem se tím jako živil, dokud mě nezačalo živit herectví, musím říct. No, ale to je krásný. No, asi do 30 jsem to dělal. No. No. A to je, myslím, na tom vašem hraní vidět. Jako no, v pozitivním slova smyslu. Je to možný, no, děkuju. No je fakt, že pro mě zahrát Parchanta není problém, tak že je. Já jsem jich v životě potkal a znám tu jejich psychologii a vím, že nejlepší, jak se vypořádat s Parchantem, je být větší Parchant než je on. No. A to je jediné, co na ně platí, no. Prosím vás, a všim jste si, někdy se často říká, nebo já to zažil, nebo nevím, jestli to je nějaká moje falešná fikce, že... Já vždycky, když jsem říkal, máme problém s tímhle nebo s onímhle, máme právníka a tohle právníka a to, tak často jak právník, tak někdo mi vždycky řekl, ono by bylo lepší sehnat pár plešatej, kdyby tam. Hmm. Proč se tam zdůrazňuje to plešatej? Ja, no, to je taková věc, kterou trpím celý život. Protože ty plešatý jsou jakože nebezpečný. Nebezpečný, jakože no, jsou no. kluský nebo co? Jakože jsou kluský. No ale vlastně máte pravdu, jo? Vlastně že jako máte, ho nejde chytit no, do kravaty. Máte pravdu, ona ta holá hlava jako vychází z toho bojového sportu, že když máte hárok, vás za něj drapnou a no, co je s tím, to blbý, no. Tady prostě nemáte šanci, no. Mě dokonce za háro jednou chytla holka, bylo to hrozné. Jo, to věřím. Takže se zadu v hospodě a táhla no, mě kousek, no, jako, no. Ale vy jste měl háro dlouho. Já měl háro až no, takhle, jasný. No. Já jsem děl... No tak já byl LGBT plus už tenkrát. Už tenkrát. Ale já jsem pak udělal coming out mezi heterosexuální. Jo. Ale tiché, já jsem to takový si řekl. Tichý. Tichý, no. Jste skromný člověk. No, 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 já byl na jednom rande jako holka, když mě bylo asi 16. A měl jste úspěch? Neměl, takhle. Ne. Ten kluk jako rezignoval na výběr, proto se mnou mluvil, ale já jsem se mu pak bál říct, že se splet, aby mě nezabil nebo něco, že jo. Tak jo, jsem tomu... si s ním domluvil další randa, to už jsme se neviděli. Jo, no, tomu rozumím. Ale já měl dlouhý vlasy a tak to byl odboj můj jediný v komunismu, že? Jo, dlouhý vlasy, ano. No. No. Ale že se vždycky říká pár plešatech by to spravilo a tak no, dále. Je to, no, je to tak, no, ty plešaty jsou většinou bojovníci, bejvaj, no. No, ale teď jsem koukal, to taky výborně chápu, že jste si to začal trošku organizovat, tu práci. Sám. Sám, abyste v rámci soukromého života měl taky nějakou proporci pro sebe. No, je to pravda. Já si teda tu práci neorganizuju úplně sám. No to nejde, ale... Já na to mám agentku, která je tady dneska se mnou. A ta prostě hlídá to, abych se nezbláznil, abych se nezhroutil, tak ona hlídá ty, zaprvé ty věci, které já neumím vyřešit, to znamená, kde a v kolik mám bejt, to prostě, jo, když to po vás někdo 3 měsíce dopředu a do toho vám 5 lidí řekne, že vás ještě budou potřebovat, ale nevědí kdy, tak to jste potom nesvéprávnej u toho diáře, že jo? No to jo, ale já zase se bojím to někomu svěřit, no. Protože já si to furt kontroluji, abych to pak skurvil sám. Jo. To jste frajer, jako, no, to jste frajer. Ivan to má taky tak, Ivan Trojan, který se mnou sedí v šatně. Ten má prostě papírový diář, má takhle velkou tušku a tam si všecko to zapisuje, ale on tím tráví třeba hodinu, jo, no, tak to má Ivanka, ta má takovejhle diář. No. Odvírá. No. A víte, co dělá večer, ten den odškrtne. Že je prožitej. Systémová. A, no, další. Ale... To já to mám elektronický. To já taky, ano. A někdy mám chybku, jo. Takže to dám do jiného roku třeba. No, to mě je se to taky stávalo. 6. června, ano, ano. Ale ne 85 je to ano, jako. Ano, to no. Tam mám blbě, no. No, tak to já právě mám taky tak, že agentka mě vlastně řídí na dálku elektronicky. Já ráno vstanu a v tom mobilu mám napsáno, kam mám jít co a proč. Co je dneska. No, jo. Tak. No tak to máte dobrý a musíte k ní mít naprostou důvěru teda. No to musím, no. A ještě jak to děláte, když jako chcete, abyste něco nedělal a ona má tendenci vám říkat, že byste to měl dělat. To se stává no. S agentem. No ne, ne, s mojí agentkou se spíš stává, že ona má tendenci mi říkat, abych nedělal vůbec nic. Opravdu? No. Vždycky ona má provizi z toho, co děláte, ne? No vlastně má, no, ale jako vnímá... Už je to... za vodou, no jo. Zaprvé no, tak... za vodou úplně. A za druhý nějak jako vnímá, abych se prostě nezhroutil. Tak, a ona je takový typ, že prostě si říká, tak si radši užívej život, než abys pracoval. Ale je pravda, myslím, že se to podceňuje, vy nejste ten případ, ale řada kolegů, herectví
má ohromný dopad na psychiku a je třeba ji chránit. No, je to hrozně nezdravý sport. Jako jo, je to nezdravý sport. A zejména čím je chlap starší, ano, tím víc by si mohl ublížit. Tak, protože máte furt pocit, že všechno zvládnete. Za prvé. No. Za druhý, oni všechny ty instrumenty pro tu práci se jaksi nezlepšujou. Ne, spíš se to zhoršuje, spíš krom teda zkušenosti, no, ale to je kolikrát houby platná. No, to celkem, no, to člověk ví, jenom dřív bych to skočil. No, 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 ano. Dřív bych to skočil, to je, nebo uběh. No, no a pak je tam ten nápor psychický, to si lidi neumějí představit, že přijdete a tam je 25-letý režisér a říká vám, abyste to dělal svěžejš a tak, a ano, vy si ruchu to říkáte, no, já bych ti natáhl ty šmejde. Někdy je to těžký, ne? Ale nemůžete nic dělat. No a koukal jsem, že jste si dopřál teďko nějakou krásnou dovolenou v Indonésii. Jo, byli jsme se ženou v Indonésii, no. To je krása, ne? Je to pecka, protože vlastně jsem dlouho nebyl takhle daleko. Jsem dlouho neměl čas cestovat. A tam jedete těma vesnicema a najednou vám dojde, jak se máme tady strašně dobře. Ano. Jo, jak tam prostě lidi žijou v těch vesnicích. Úplně. Úplně jako jiným způsobem. Pak jsem se dozvěděl od těch lidí, že tam třeba nemají vůbec žádný důchodový systém. Jo. No to máte podobné zážitky jako já. No. Já jsem se ptal naší známý, když tam dojde k nehodě, jestli, no, mám volat policii, a ona říkala, to nevolej, tady policie tyhle věci neřeší. Neřeší, no, no. My jsme dokonce byli na ostrově. Policie nejezdí k nehodám, to si vyřídíte, nejezdí, no, spolu. No, no, no. Zaprvé, my jsme byli na nějakém ostrově a tam mi došlo, že kdybych třeba dostal zánět slepýho střeva, tak jediné, co pro mě můžou udělat, je třeba zapálit svíčku a zabubnovat, jako jo. Že... No ale tady by měli chuť na oslavy. Kdyby jako měli chuť ložit na oslavy. Tam není žádná zdravotní péče. Ne, jinak jo, když nic? Tak spíš by tě by dali takhle jako stranu, abyste tam nezavádlal. Abych nepřekážel. Nepřekážel. No, no. No to tak je. Tak, no, to takže člověk... opravdu jsem si uvědomil, jak se máme krásně, že si opravdu nemám na co stěžovat. Jo, a krom toho jsem samozřejmě ještě tam zažil spoustu takových těch pohledů na přírodu, kterou jsem nikdy v životě neviděl. To je prostě super. No. To je k neuvěření. No. No, tak to je krása. Ale je pravda, že člověk řadu věcí ocení, až když dorazí někam, no, kde to může trošku porovnat, což dneska, myslím, pro Čecha velká část zemí ho musí uklidnit v tom, že žije dobře. Já si taky myslím, ale já to znám, já jsem dost často jezdil do Rumunska, do těch, do Banátu, do těch vesnic a vždycky, když jsem se odtamtud vracel, tak jsem si říkal, že se těším domů, že se tu máme dobře. No. A bylo to tam docela OK a teď přijedete do Indonésie a vlastně si řeknete, ty vado. Ty lidi jsou silní a přitom šťastní. Oni jsou šťastní, no, jo, to je, no, pravda. No tak ono taky člověk vidí, co málo stačí ke štěstí. No, no, jo, ano, to máte pravdu. Ale tak možná budeme na tom za chvíli jako Indonésie, uvidíme příští rok. No, jasně. To možný. Tady budeme sedět bosí a říkat, tohle zase je moc už, jo. To tady nebudeme sedět. To tady nebudeme sedět. Hynek Čermák. Děkuji.